Pojďte tady na tou čáka. Dávaj mu do kotrby tomu jumperovi. Au. A chlapku jde pět kuchy na dva mnoha. Stačí kdo stát. Můžu tam chodit ještě nahoře. Ne, háč, nepláč. Kde jdeš dohora? Do prdele. Sorry, rafci. A zase zrovna před... Teda zlup. Ne, já ne... Ty vole, my máme šel. Tak já jdu, jo, čau. Lol, nahzal. Nevadí, ale... A kde je ten poslední? Já za další kolo, repete. Já už vím, kde asi. Ok. On je tam dole. Alebo ne, ne. Buď na to je spawn a já vím, kde půjdem. Já bych brok jsem tu. Dobre. Tu? Drži maj, dazor. Pojď sem to dáme, tu? V pohode. V pohode to dáte? Tak bude zombíka vychovávám hned ke vtu také. Když nestřílej do toho tam. Pojďte hore, dole to je naprd, lebo tam, když se toho dostanu, jste v hajzli. Ne. Au. Ne. Ne. Já jdem na. Ne, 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 ne. No, ne. Mi skvůzí. It wasn't my fault. No jasně, jak to má, že jo? Kuchnul, že jo? Ne, tam to nedávaj, tam to nedávaj. Pořád to posral. Jsi sameček, prostě k pohledání samec. Ty už tak to nebolo. Hej, ty vole, skleníček je plný samečku. To je úplná, to jo. Paradise. Před svou mapu jsem mu dal palici. Tady zprava vidím, víc, ne? Tady tačí. Ahoj! Vampire head kill. Mám 300 HP. Všichni natače. Já mám 130 HP. Všichni na něj.
Musí bez to. Musí to zvrtat. Musíš mrtvej. Oh, ty zombíci se nějak... Mycej.